jednou rukou se v skutku nedá zvednout. Takže bohužel potřebovali bychom nějakého kulturistu. Ale základna je očividně pevná jako skála. Takže výměna baterie a výměna mechaniky v Ultra Base Lock. Ještě po staru. Můžu nechat vydechnout ani víko největšího 17-palcového ThinkPadu, který zvednout je opravdu umění, ale opět vidíte, že víko to snáší naprosto s přehledem, navíc je celé kovové. Přestože je opravdu těžký. A z roh víka to lze také.